Dobrý den, milí diváci. Mám velkou čest přivítat dvě nádherné ženy, které se zabývají porodem, porodnictvím, ženstvím, rodinou. Takže vítejte nejdřív vzácného hosta z Mexika, Mamita. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den. A samozřejmě dáma Světlana, která se postarala o to, aby se Mamita přijela a nějakým způsobem pomáhá druhým se s ní seznámit a, a tak dále. Světla, buďte u nás vítána. Taky dobrý den vám přijím. A samozřejmě úžasnou tlumočnici Petru. Děkujeme za překlad. Chtěla jsem, tak jako jsem to otevřela, že teda vy se staráte o to nebo zprostředkováváte možnosti nejenom starosti o, o rodičovství, partnerství, ale přímo konkrétně o porod. Takže se snažíte zprostředkovávat zajímavé osobnosti a předávat moudrosti v rámci. Celého rodičovství? No. A vy jste, máste matkou na plný úvazek, že? Máte šest dětí, takže ano. o to víte své. Protože jsem zažila tu krásu být maminkou mm -hmm. a skutečně si toho užívám, i když někdy je to skutečně plné <laughs> různých úkolů, ale. Zažila jsem i ty krásné porody, i, i tu radost s dětí a proto ráda nesu tu informaci dál. Já pocházím z Ukrajiny a mně se zdálo, když jsem přijela sem, že ta rodina by potřebovala dostat více péče a pozornosti. A svoji v podstatě činnost jsem víc přenesla na tu starost o rodinu. Mm -hmm. a I o to, abychom dělali ty ženské kruhy, kruhy kde bychom mluvili i o těch mužích. Nejenom, že budeme ze sebe dělat bohyně, ale i třeba aspoň vzpomínáme na ně, na naše muže a posíláme jim chvalu za to, že jsou v našem životě. Právě i proto Angelina byla pro mě tak zajímavá osobnost, protože, jak vím, celý svůj život už víc než 40 roku je se svým mužem. Mají pět synů. Tak o to je to silnější, že to skutečně funguje. Ano. Vy v podstatě razíte cestu nebo snažíte se o návrat k tomu původnímu vzorci rodiny a rodičovství. Prostě takové to uzdravení rodin, protože ta dnešní civilizace se sebou přináší úplně jiný vzorec rodiny. Je to, je to těžké, náročné? Tak, je to velká práce, ale. I já, i můj manžel, my cítíme to jako cestu, kterou oba vědomě kráčíme a k tomu vedeme i svoje děti, aby si hodnotili, co vybírají v životě, a aby skutečně to místo rodině jako základu všeho tam postavili ve svém řebříčku hodnot. Jak se říká, zdravá rodina, zdravý stát, zdravé celé okolí. Já vám nesmírně děkuji a teď se zeptáme Mamity. Mamita znamená maminka nebo matička. Tak ještě jednou zdravím Mamitu. Maminka, to je moc krásné jméno. V podstatě se jmenujete Angelina, Anděla nebo Angelina, co vám říká ve vašem jazyce. Takže buďte u nás vítána, jak se vám líbí České republice. Jste tady poprvé? Uh, also, bienvenida, mamita Angelita, aquí en nuestro programa. <laughs> bienvenida a la República Checa. Es la primera vez que estás aquí en la República Checa. Sí. Ano, je to poprvé, co jsem v České republice. Mm -hmm. uh -huh. A jak se vám to líbí? I te gusta el país. Es precioso. Česká, rep... gran honor estar aquí. Česká republika se mi moc líbí a jsem moc ráda, že jsem ji mohla navštívit. Pálila jste, jak je tu krásně zeleno. Zaprvé jsme na jaře, čili je jaro, tak všechno se krásně zelená. A když se dokáže představit, že jste z Mexika, jste, jak jste říkala, suché, vyprahlé části, tak pro vás to tady musí být jak v ráji, ta zeleň. Máme komentář, že te <tí> gusta sobre todo <tí> lo verde, que ahora es el país, porque estamos de primavera. Y me imagino que tiene que ser una experiencia fantástica para ti, sabiendo que México es un país bastante seco, lleno de desiertos. ¿Es Tiene muchos desiertos y hay algunos bosques también. Es verdad que México es una tierra muy suja, pero también debo que que en México hay de algunos bosques. Por supuesto, Oaxaca sí. Pero <laughs> en se... lleno de flores. El invierno <laughs> ha dejado la tierra linda para que florezca tanto el campo. Hmm. Ale já vidím, že tady v České republice opravdu je to skvělé, protože louky, pastviny, všechno kvete, takže pozimně opravdu na jaře tady začíná všechno kvést a to je krásné. Vy jste vlastně porodní, říká se u nás bába, zní to pejorativně, ale původní název bába bylo velmi jakoby pozitivní, nebo prostě to bylo žena s velkým žilem. Bábou, už mnoho, mnoho let, a se to u vás generaci generaci. Angelina, es cierto que tú eres de oficio, eres curandera, eres comadrona, eres digamos como asistente de parto, y es cierto que es un arte que se hereda de, de generación a generación en tu país. Bueno, eh, eh, yo soy una partera porque lo aprendí desde mi abuela. Y, y, y mi gran abuela también era una partera. Entonces, creo que ha venido, en mi caso, ha venido como de generación y nos tocó aprender mucho de ellas. El conocimiento que hay sobre el nacimiento ha venido porque ellas a través de las generaciones que han pasado han ido aprendiendo su experiencia, nos las han transmitido. a nosotros. Ano, opravdu musím říct, že v mém případě tedy šlo o zdědění těchto, o předávání si těchto vědomostí a tohoto umění z generace na generaci. A moje babička byla porodní bába, já jsem porodní bába a opravdu i před mojí babičkou si ty generace předávaly veškeré to umění, takže opravdu v mém případě je to z generace na generace. A v čem spočívá vaše umění? En konci consiste tu arte? Creo que eso es este, mi arte. Es un poquito difícil de, de contestar esta pregunta. Eh, lo que me ha tocado a mí aprender a través de, las, de, de los muchos años es lo que las abuelas transmiten a sus nietas, a, a sus hijas, es la sabiduría que ellas a través de los años han ido adquiriendo. Entonces, esa, esa sabiduría como el trato, el trato al, a los demás, el trato a las mujeres en el trabajo de parto, la experiencia adquirida de ellas con las mujeres en el parto, vale muchísimo para nosotros porque es un aprendizaje de décadas. Yo de verdad tengo que decir que para mí es bastante difícil responder a esta pregunta en qué consiste mi arte. Přiznávám, že veškerou moudrost, veškeré věci jsem se naučila od své babičky, od své prababičky. A opravdu to, co si tyto dámy předávají z generace na generaci, to jsou opravdu velmi cené zkušenosti, které získaly za x let. Uh, oni mě naučili, jakým způsobem mám pečovat o ženu během těhotenství, během porodu. A opravdu tyto cenosti získané časem a získané roky jsou neskutečně cené pro mou současnou práci. Jste oblíbená v podstatě po celém světě. Eh... Jak nám prozradila Světlana v zákulisí, jste zvána do Ruska, na Ukrajinu, abyste předávala své zkušenosti, a oni za váma jezdí, lítají, v podstatě letí až do Mexika. Tam bude ještě něco navíc. Těch porodních pap na světě je mnoho, ale určitě tam je ještě něco navíc. Tam vaše umění. Mamita, tú de verdad eres una partera muy famosa, viajas por todo el mundo, se te conoce en Rusia, en Ucrania, incluso hay muchas mujeres que viajan a México para poder dar a luz contigo. Así que yo supongo que no es solamente el hecho de ser partera, porque en el mundo hay muchas parteras, pero seguro que tú en ti o en tu arte hay todavía algo que está detrás, algo que está ahí escondido. ¿Te puedes imaginar qué es? Creo que es la cualidad de dar amor la cualidad de, de poder abrazar con el alma. En, en mi lengua, en el náhuatl, existe una palabra que se llama apapacho, es, es decir, te apapacho, pero el significado es abrazar con el alma, para sanar el alma. Já si myslím, že asi v tom mém umění je spíš takový ten dar lásky a především dar obětí. A já bych jenom ráda vysvětlila, že v mém druhém jazyce, v Nawatu, v mém domorodém jazyce, existuje slovo apapačo. Apapačo to vlastně znamená obětí. A znamená to, že když někdo někoho obejme a dá mu toto obětí, obětí vlastně plné lásky a vlastně obětí od srdce, do kterého dá i vlastně svou vlastní duši, tak díky tomuto obětí jsme schopni vyléčit druhého člověka v tom určitě tví um, vaše mimořádnost vaše krásná osobnost tím, že dáváte, přidáváte tím, že nám lásku, že je přijímáte do svého obětí, tak se cítí u vás bezpečí. A říkejte jo de verdad, me imagino que de verdad en esto consiste tu arte, porque si tú abrazas a las mujeres, si les abres el corazón, eso parece que las mujeres luego contigo se sienten seguras y pueden aceptar el amor y el abrazo que tú les das. Así es. Yo me que no opravdu... es. Um, eh, a <laughs> ¿Me puedes decir a cuántos partos asististe ya? Bueno, como yo trabajé con mi madre toda, casi toda mi vida que he tenido, entonces trabajamos juntas, casi 15.000 partos. Že já vlastně rodím, nebo jsem u porodu i se svou matkou často spolupracujeme. Už, už od malička, kdy má maminka pomáhala s porody, tak já jsem tam byla také. Takže lze říci, že za sebou už mám asi 15 000 porodů. Mi madre atendía dos, tres partos por día. A já jenom bych tomu dodala, má matka bývala třeba u dvou nebo u tří porodů za den. To je opravdu výkon. Sí, es un gran rendimiento, de verdad. Když sí. žijete, myslím, v horách, na malé vesnici, to znamená, že když žena rodí, tak přijde k vám rodit, anebo vy vyjezdíte za porodem. ¿Nos puedes explicar cómo funciona el parto? Porque si yo no me equivoco, tú vives en un pueblo, en las montañas, entonces si una mujer va a dar a parto, ella viaja a tu casa o tú viajas en búsqueda de ella o cómo funciona esto? Ascemos las dos cosas. E, e, yo tengo un pequeño espacio para los nacimientos. Igual que las parteras de México tienen un pequeño espacio en sus casas para los nacimientos. Vlastně je to kombinace obou dvou možností. Mm -hmm. Já sama za sebe mohu říci, že mám takovou malinkou porodnici vlastní, kam vlastně ženy přicházejí, kde mohou porodit. Ono je to i běžné v Mexiku, každá porodní bába má vlastně nějaký takový Pero muchísimas veces yo voy a la casa de ellos porque en su propia casa se sienten más seguros, más en intimidad. Entonces, a veces hay que respetar la intimidad de las mujeres y la seguridad que ellas sienten de estar en su propio entorno ese niño fue hecho en casa y que nazca en casa, es mucho mejor. Yo, pero, muy a menudo viajo con las mujeres a casa. Je to především z toho důvodu, že ženy se u sebe doma cítí v bezpečí. Je tam určitá intimita, takové přátelské rodinné prostředí. A já si myslím, že to je potřeba respektovat, protože pro ně opravdu ten pocit bezpečí a domova je velmi důležitý. A navíc si musíme uvědomit, že dítě většinou bylo počato doma, tak je také dobré, aby se doma i narodilo. Para que las hormonas del parto realmente funcionen, necesita la intimidad, La seguridad que la familia le puede dar a esta mujer. Porque para que el parto proceda bien, para que todo funcione como debe, la mujer realmente necesita una cierta intimidad y necesita seguridad que les puede proporcionar la familia. En este caso, eh, eh, la abuela, que es el símbolo de la experiencia, de la sabiduría, y la madre de esta mujer generalmente están presentes en el parto igual que el esposo es muy importante. esas tres grandes personajes dan seguridad a, a las mamás para que tengan un parto un parto bastante satisfactorio, bastante feliz. Ještě bych ráda dodala, jak ten porod probíhá. Vždy u toho porodu je přítomná babička, protože babička ta je v té rodině brána jako taková studnice moudrosti a vzdělanosti. Dále pak je logicky u porodu i matka rodičky a potom je tam také její manžel. To jsou vlastně takové tři velmi důležité osoby, které vždy jsou u toho porodu přítomné. A jde o to, že právě tyto osoby dodávají ženě určitou jistotu, pocit bezpečí a díky tomu pak ten porod probíhá v pořádku a vlastně je celkem bezproblematický, řekněme, pro tu ženu. a luz en los brazos de su madre se muy Já bych ještě jenom vysvětlila, že žena, která rodí v obětí své matky, když ji ta matka drží, tak ta žena, ta rodička se pak cítí velmi bezpečně a je to pro ní snadnější. To v naší civilizaci už je téměř nepředstavitelné. U bývá maximálně partner, někdy teda maminka výjimečně, ale uh, jestli o tom ví, že v naší v západní Evropě nic takového už dávno se nepraktikuje. Uh, a je nám to velmi líto, Entonces, esta situación que tú acabas de describir es una situación que aquí no ocurre en Europa o sobre todo en Europa Occidental, porque en nuestra cultura la única persona que está presente al parto es el padre del niño, la pareja de la mujer o a veces la madre, pero esto, esta es una excepción. Entonces, yo siento mucho que la situación que tú acabas de describir, ya no ocurre en nuestra cultura. Dokonce v totalitě, aby se to dokázala představit, čili v do době socialismu, u nebyl vůbec nikdo a manžel se směl podívat až druhý den. Dítě okamžitě odebrali matce a já si slyšela jsem, naštěstí jsem to už nezažila, ale slyšela jsem, že třeba muži stáli pod oknem porodnice, a komunikovali s manželkou ze spoda a dítě uviděli třeba až za, za dva, za tři dny. A, takže, takže byly tady i časy v totalitním režimu, kdy vlastně žena rodila sama a ještě dítě bylo odebráno. Tak jak, jak ona to vidí, protože má opačnou zkušenost, co to s tou rodinou mu, musí udělat? když vlastně matka ani po porodu si nemohla nechat své dítě u sebe. To voy a poner un ejemplo de nuestro régimen antiguo de la época del comunismo. Imagínate que en aquel entonces fue la mujer era, estaba sola Allí y tuvo que dar a luz ella solita, que el padre no podía estar allí y en la mayoría de los casos el padre podía ver al bebé recién nacido al día siguiente. Mm -hmm. Y tras el parto le quitaron directamente al bebé a la madre y estaban haciendo allí otros procesos necesarios después del parto. e Imagínate que yo no, no, lo, no, lo, no lo viví yo misma, pero me contaron que incluso pasaba que en los hospitales, cuando el padre quería ver a la mujer y quería ver al niño, que el padre tenía que estar fuera del hospital y podía comunicar con la madre solamente mediante la ventana, uh -huh. se tenían que gritar y hablaron así de esta manera. En estos casos, el padre veía al niño, por ejemplo, en dos o tres días después del parto. Entonces son tiempos no comprensibles, me imagino, para ti. ¿Y te puedes pensar o nos puedes explicar qué es lo que puede hacer esta situación que te acabo de describir con la familia, con las relaciones en la familia, si el padre no puede tener el ver al niño eh, tras el parto y ni la mujer ni la madre puede tener el niño en los brazos que deberá tras el parto? Le quitan el niño y se lo llevan. Eso es tan terrible, ¿no? porque hay una separación tan fuerte de la familia que va a tener las consecuencias en el futuro. es opravdu velmi strašná porque mm -hmm. mm -hmm. pak v velmi no, Pues ese niño tendrá sentimientos de abandono, de llegar a un mundo en donde fue abandonado y está completamente solo. En, en las culturas indígenas es es muy importante que el papá reciba a su propio hijo. El el niño que naciendo, la primera persona en la que ve el niño, que sea el padre, no que le, que le vea la mirada y que le coja la mano. Si le coge la mano y lo miró por primera vez, los unió para siempre. Entonces, el nacimiento tiene que ser algo tan amoroso, tan tierno, que pueda unir a las familias, que las una para siempre, para. Ano, opravdu ta situace je hrozivá, opravdu to má fatální následky. Je totiž o to, pokud se dítě narodí a okamžitě ho vezmou a odnesou od matky a otec ho nevidí, tak to dítě má pocit, že se narodilo do světa, mm -hmm. kde bude samo, protože ho opustili okamžitě po porodu. A to pak samozřejmě má nedozírné špatné následky na jeho vývoj. Opravdu v těch domorodých indiánských kulturách ta situace je opačná. Tam naopak otec je právě ta první osoba, která dítě dostane hned po porodu, a první osoba, kterou dítě vidí, je právě tatínek. A jde tam o to, že občas i tatínek chytne od dítěti ruku, takže tím pohledem a tím chycením té ruky se vytváří určité spojení, které je trvalé až navždy. Propojí tyto dva jedince opravdu na celý život. Takže opravdu ten porod je něco důležitého v rodině a pro lidské vztahy v rodině, protože porod dokáže celou rodinu navždy spojit. A když je dochází k tomuto spojení hned u porodu, většinou i nedochází k žádným rozvodům pak v té rodině a ta rodina je tím porodem spojena opravdu navždy. A přesně tyto následky, tyto fatální následky tady u nás jsou, že nejsme zakořeněni, chybí nám kořeny. Máme velmi pokřivený vztah k rodině. Rozvodovost tady je obrovská, a a to nejhorší na tom je, že vlastně všichni se snažíme o lásku. Tím, jak jsme ji nedostali už v prvním početí, tak, tak vlastně celý život bojujeme o lásku a snažíme se to kompenzovat penězmi a, a výkonnostmi. To znamená, že každý se snaží prostě být co nejúspěšnější, aby dokázal, že je hoden lásky. Tak to jsou ty fatální následky toho, vlastně, co bývalý režim a do dneška vlastně kapitalismu to není o tolik lepší. Tam už aspoň je otec uporodu, ale to, to jsou ty fatální následky toho, co způsobil bývalý režim. No de verdad, hay <coughs> consecuencias muy graves de la cultura, digamos, que se creó durante la época comunista. Porque naturalmente el niño sí que tiene un sentimiento de, de ser arraigado, que no tiene raíces, que no tiene familia. Y naturalmente luego todo el mundo durante la vida está buscando el amor, estamos luchando para conseguir, para tener el amor. Y por eso lo que hacemos es trabajamos, que trabajamos mucho, queremos tener un rendimiento muy alto, también queremos ganar mucho dinero para demostrar a todo el mundo que nosotros de verdad merecemos el amor. Y estos de verdad son las consecuencias de la época comunista, pero naturalmente no es solamente el comunismo, también es hoy en día el capitalismo en el que ocurre casi lo mismo. Pero ahora, a diferencia con el comunismo, en el capitalismo por lo menos el padre ya puede estar allí en el hospital durante el parto. Pero se nos ha hecho creer que, que nuestro cuerpo es una máquina y que necesita máquinas. El cuerpo es un milagro es el milagro de la creación es lo más maravilloso no necesitamos máquinas para dar a luz no necesitamos la tecnología para dar a luz quizás de cada 100 eh, eh, embarazadas quizás haya dos que sí necesiten un cuidado muy especial pero Normalmente la fisiología es tan maravillosa, solamente necesitamos confiar, un poquito necesitamos regresar hacia nuestras raíces, hacia atrás, y enraizarnos de ellas. Quizás el comunismo nos dejó abandonados, solos con ese sentimiento, pero hay la posibilidad de enraizarnos otra vez. A, ano, ono je pravda, že nám dneska vštěpují, že my jsme jakoby takové stroje, které musí podávat co nejlepší výkon, mm -hmm. ale naše lidské tělo není žádný stroj. Naše lidské tělo je naprostý zázrak, je to zázrak stvoření a na jednu stranu my vlastně ani nepotřebujeme žádné přístroje k tomu, abychom, aby žena mohla porodit. My nepotřebujeme žádné nové technologie. A když bych to pou, doložila určitými statistikami, tak v podstatě můžeme říci, že ze 100 žen, které rodí pouze dvě, třeba výjimečně opravdu potřebují nějakou speciální péči nebo dojde tam k nějakým komplikacím, ale to je poměrně mizivé číslo, protože fyziologie našeho těla je naprostý zázrak a funguje velmi dobře. Především během toho porodu bychom měli věřit, měli bychom mít důvěru, že vše dobře dopadne a měli bychom mít určitou důvěru vůči našim kořenům, vůči tradici a měli bychom se snažit vrátit se zpátky k této tradici, kterou jsme kdysi měli. A měli bychom se touto tradicí inspirovat. Je pravda, že komunismus v nás zakořenil takový ten pocit opuštěnosti, toho, že jsme tady na světě sami. Ale já si myslím, že my máme dnes možnost se zpátky vrátit k těm tradicím a vrátit se zpátky k našim kořenům. Určitě si dokážu představit, že i vy jste se setkala s rodinou, která nefunguje, myslím, jako v Mexiku, že třeba jsou rozhádaní nebo že prostě jsou tam nějaké různé deviace. Jak vy řešíte, když ta rodina nefunguje, když třeba k porodu nechce přijít maminka nebo babička nebo nemůže přijít? Jak to řešíte vy? když ta rodina není plná a funkční a cítíte, že ta žena by to potřebovala. A me imagino que incluso tú viviste que en México, por ejemplo, también hay familias disfuncionales sí. que no funcionan bien, que hay familias en las que discuten mucho, que no se llevan bien, que a lo mejor haya una desviación o algo así. A lo mejor ocurre que a la hora del parto la abuela o la madre a lo mejor no quiere asistir al parto. ¿Y tú cómo lo solucionas? ¿Qué haces? Porque a lo mejor la mujer sí que necesita que la madre o que la abuela esté allí a la hora del, del parto. ¿Cómo podemos solucionar esta situación? El, el, la palabra partera también significa madre. Entonces, nosotros, las matronas, las, el, el, las parteras, hacemos el papel de madres. A já bych to vysvětlila trošku řekněme jazykově, vlastně slovo porodní bába zároveň v tomém jazyce znamená matka. že pokud nastane tato nepříznivá situace, tak vlastně my porodní báby suplujeme tu roli té matky během toho porodu. Y nos encargamos del el lado que no está funcionando bien. Porque en en mi cultura eh la gran abuela es una mujer sabia. por todos los años ha, ha, ha tenido experiencia de su propia vida, experiencia de su madre, de su madre, de la gran abuela, y la hija tiene toda la experiencia de, de, de su madre. Entonces, hacemos esto que, que las hijas no pueden llegar a, a, a considerarse más sabias que, que su abuela o que su madre. Entonces, el respeto y el agradecimiento a, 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 hacia ellas es muy importante. A také vlastně jde i o to, že v naší kultuře ta babička, řekněme, je velmi důležitá. Babička je skutečně taková studnice vědomostí, už ona načerpala ty zkušenosti a vědomosti za x let, a tyto zkušenosti se pak předávají z generace na generaci. Takže ta babička, prapra, babička je vlastně taková ta nejzkušenější žena celého toho rodu. A ta žena, která pak třeba rodí, nebo ta její dcera, si samozřejmě nemůže myslet, že je zkušenější než ona, než ty starší generace. Takže ony ty rodičky vlastně respektují, ty předchozí generace jsou vděčné těm předchozím generacím a to vlastně pak může suplovat celou tu situaci a oni jsou vděčné i nám, co by porodním bábám, takže prostě pak s nějakým způsobem jsme schopné vyřešit takovou tu nepříznivou situaci, která by u porodu mohla nastat. Si hay una situación que no está encajando bien para el trabajo de parto, intentamos corregirla. Y, y, intentamos que esta mujer se reencuentre con su madre, y arreglen la situación emocional que existe entre ellas para que pueda llegar a tener un parto lindo. Por otro o lo que me esnázimé como parodní babi je napravit, řekněme tu emocní stránku v té rodině. A pokud opravdu něco nefunguje Snažíme se prostřednictvím nejrůznějších hovorů a setkání prostě dojít k tomu, aby se ta matka a s tou dcerou, s tou rodičkou setkali, aby si tu stránku emoční vyřešili, aby opravdu potom ten porod mohl probíhat v pořádku. A stává se to často, že rodiny tam nefungují, nebo jsou rozhádané, nebo jsou tam nějaký emoční kolize? I uh, o mucho, con mucha frekvence je México, que hay familias, que a lo mejor ciertas, o hay una... intención emocional o es solamente son casos espe ex excepcionales especialmente aquellos niños que nacieron en los hospitales porque porque hay una situación emocional que, que se han sentido abandonados y, y no se han encontrado con ellos mismos y no están completamente listos para, para el nacimiento de su propio hijo A většinou tato nefunkční, tento nefunk, tato nefunkční situace se odehrává především u dětí, které vlastně předtím se narodily v porodnici, v nemocnici. Hmm. A když už se prostě nenarodili doma, tak už se to v nich hmm. nějakým způsobem odrazilo. A to pak znamená, že když tyto děti narozené v nemocnici pak jednou sami vlastně mají rodit své další děti, tak tam opravdu něco nefunguje a většinou je tam nějaké emoční napětí. Las niñas, cuando escuchan en su casa o cuando ven el nacimiento de sus hermanos, ya tienen una memoria que les dice, ah, el parto es un acontecimiento normal. Y todos estamos aquí abrazando a, al, al, al nuevo hermanito, a mi mamá. Cuando yo me case, yo voy a dar a luz en casa porque yo confío en mi cuerpo. Cuando se pierde eso, cuando ven que el parto es algo muy peligroso y ellas... empiezan a ver este lado y dicen, es muy peligroso el parto, es cuando hay una disfunción. Tam jde o to, že ženy opravdu dívky malé musí vidět, že porod je něco přirozeného, něco normálního. A pokud tedy dívky vidí, že se doma narodili její sourozenci, tak ten porod vnímají jako něco běžného, něco, co, procha, co k čemu dochází přirozenou cestou a to vše, tyto zážitky, tyto zkušenosti se jim vyrýmaj, vyrývají do paměti. Oni vlastně, tyto dívky mají naučené to objímání, že jakmile přijde na svět nový člen rodiny, tak ho všichni obejmou a je tam, hraje tam velmi důležitou roli láska. Já, když jsem se vdala, tak jsem logicky, když se mi narodilo první dítě, tak jsem rodila doma. A myslím si, že je to především z toho důvodu, že jsem důvěřovala svému tělu. Věřila jsem, že všechno proběhne naprosto v pořádku. Pokud se v dívce vybuduje takový ten pocit, že porod je něco nebezpečného, něco, co ne, ne, nemusí proběhnout dobře, tak to je vlastně právě ten okamžik, kdy se vytvoří určitá dysfunkce, určitá situace, která pak v té rodině nefunguje dále. Tady je to bohužel většina. Až v poslední době se mnoho žen snaží. Rodit doma, protože se chtějí vrátit právě k ty, ty tradiční rodiny bo k tomu přirozenému. Um, já se ani nedokážu představit, jak by uh, na, naší civilizaci, kde um, se stěhujeme za prací a, a opouštíme rodiny relativně předčasně, jak by u porodu byle, byla celá generace, že uh, je mi to svým způsobem velmi líto, že. Tyhle naprosto normální a tradiční vzorce už tady téměř nefungují. Sím, yo solamente quiero añadir que me gustaría mucho que la civilización occidental, que Europa occidental volviera a esa tradición de parto en casa, de, de ese parto natural, porque en nuestra vida es algo completamente que no se puede entender bien. Porque hoy en día, por ejemplo, nosotros estamos acostumbrados de viajar por el trabajo, estamos saliendo de las familias temprano, estamos abandonando nuestras familias porque tenemos que mudarnos. Y por eso, Alma, a veces es muy complicado que toda la generación, que toda la familia se junte a la hora del parto. Entonces, la pregunta para vos es, ¿cómo te darías tú, en realidad, muy civilización de Honor Marit. ¿Qué lo habría recomendado? Entonces, mamita, ¿tú tienes alguna recomendación de cómo podríamos, como ser de sanar esta sociedad arraigada, esta sociedad que ya se ha olvidado de aquellas fórmulas tradicionales, de esa, de, esa tradición, de esa tradición del parto natural? Si hay una persona que empieza a, a tener mucha confianza en esto, seguramente sus propios hijos van a tener esa misma confianza. Y, y, y las amigas y todos los que le rodean van a empezar a tener esa misma con confianza. Pero no se puede cambiar absolutamente nada si no empiezas por cambiar tú misma. Yo siento que necesitamos tener una persona que se decida que va a creer en el parto natural, pero que en ese caso, sus hijos vean que... tento přirozený porod je něco naprosto běžného, uvidí to také okolí této osoby, přátelé a tím pádem i oni sami začnou prosazovat a propagovat, řekněme, tento způsob porodu. Ale především my sami, uvnitř sami sebe, musíme změnit naše vnímání, náš postoj, mm -hmm. protože pokud my v sobě nic nezměníme, tak nemůžeme změnit ani celou společnost. Por -hmm. Porque un nacimiento en casa es muy ecológico. No hay montones de basura que se usen en el hospital para el parto. No hay ropas de, de el personal de salud que se tenga que llevar a la basura. Cosas que se tengan que hagan un montón de basura. Que cada niño nazca para librar el planeta de la contaminación y no con su nacimiento se contamine tanto la tierra. A já si myslím, že kdybychom se vrátili těmto porodům doma, tak by i hodně ušetřil sám stát v podstatě. Porod doma je totiž velmi ekologický. Během porodu doma nevzniká takové množství odpadu, jako vzniká v nemocnicích. Vezměte si, v nemocnicích máme mnoho oblečení, které používá zdravotnický personál a okamžitě po porodu se všechno toto oblečení vyhazuje. Takže když se dítě narodí doma, tak vlastně ani neznečišťuje tolik naši planetu. Cada niño que nace es muy que su microbioma se desarrolle y crezca mucho. Es necesario que nazca en las condiciones que estamos. Nadie necesita un, un espacio estéril, libre de bacterias. El niño tiene que llenarse de las bacterias para ser un niño fuerte. Yo sí creo que es importante que priori en el niño se el un que microbioma, que este microbioma se tiene que seguir desvídiendo, tiene que A proto je potřeba, aby se děti rodily v takových podmínkách a v takovém prostředí, ve kterém pak budou i nadále žít. Pokud se dítě narodí v nějakém sterilním prostředí, v, v prostředí bez bakterií, tak to pro něj není prospěšné. Dítě naopak, řekněme, potřebuje ty bakterie, potřebuje je svým způsobem do sebe dostat a pouze v tomto případě se pak s dítětem může stát takové i silné dítě, které bude odolné vůči těmto bakteriím. My se v podstatě, nebo rodíme děti ve, styr, ve sterilním prostředí nejenom po fyzické stránce, ale v podstatě por uh, psíquicas, emocionales. Sí, desgraciadamente podemos concluir que nosotros hoy en día sí que cuando el niño nace, nace en un ambiente estéril, y no solamente estéril desde el punto de vista físico, sino también emocional o psíquico, que como no están los parientes, la familia, también es un ambiente estéril, digamos. Sí, no lo necesitamos para la vida. Sí, es así, que en ayer en el taller como cómo es una práctica tan linda. Cuando un niño se cae, generalmente, busca los brazos de su madre y en los brazos de su madre se consuela. En los brazos de su madre no duele nada. Y cómo es que las mujeres en, en parto pueden estar con su madre y, y la madre abrazarla y decirle las cosas más lindas tú puedes parir yo pude parir y aquí estoy contigo en tus brazos para abrazarte para amarte no esa es una situación que hace que las mamás uff, confíen y se abran completamente para un nacimiento fisiológico Ano, já bych to, my jsme asi včera, když jsme měli náš workshop, tak jsme si říkali, že když malé dítě spadne, tak něco ho bolí, protože si něco udělá a okamžitě hledá paže své matky. Potřebuje to dítě, aby matka ho obejmula. Jakmile matka dítě obejme, tak to dítě se uklidní a najednou to dítě vůbec nic nebolí. A to je vlastně podobné jako u porodu. Pokud žena rodí a v obětí matky, tak vlastně jí to ukazuje, že je schopná ten porod zvládnout, protože když jí matka obejme, tak jí říká, ano, ty to zvládneš, ty jsi silná, nebude tady žádný problém. A i té ženě, která rodí, tak rodič se to dodá v pocit jistoty, bezpečí a věří tomu, že v tomto rodinném láskyplném prostředí je schopná dítě porodit. Takže je to vlastně taková situace, kdy opravdu budoucí matka, tedy rodička, je v prostředí, kterému věří a díky této důvěry, díky tě, této lásce se celé její tělo otevře. Takže vlastně ten fyziologický porod může proběhnout zcela bez problémů. My říkáme, že los hombres son como el símbolo del sol, llenos de energía, de poder, de fuerza. Y las mujeres somos tan bonitas como la luna, Pero Necesitamos el calor que el sol da. Cuando tienes a tu madre aquí en tus brazos, que tu madre te, te abraza, pero enfrente tienes a ese hombre que te da todo el poder, el amor y la fuerza que, que tú necesitas es el complemento perfecto para el parto. Naopak žena je vlastně symbolizována měsícem, protože žena představuje krásu. A když tady pak máme určitou situaci během porodu, tak žena potřebuje teplo, potřebuje slunce. Takže pokud u toho porodu je muž, tak muž jí dodává tu moc a sílu, takže žena je schopná zvládnout porod. A navíc pokud ještě žena rodí a rodí v obětí matky, tak to je úplně ta nejlepší konstelace pro to, aby porod byl úspěšný. Stává se někdy, že jste jenom součástí toho, že vůbec nemusíte zasahovat, že všechno se děje samo, že třeba i maminka porodí svou dceru? Había un de de He visto también situaciones en las que, digamos, no tenías que hacer nada? Es decir, que la mujer dio a luz, eh, por ejemplo, con ayuda de su madre y solamente estas dos, la madre y la hija, hicieron el parto, digamos, y tú solamente estabas ahí observando si todo funcionaba bien. La portera no hace nada, generalmente. El parto es fisiológico, solo observamos, observamos, a veces abrazamos. Decimos que el rebozo es como una extensión de nuestras manos y de nuestro corazón. Entonces abrazamos con el rebozo solamente, hacemos que esa madre se sienta segura porque los niños en los pueblos indígenas son cargados con un rebozo. Uh -huh. Y cuando, cuando tú abrazas con un rebozo a las mujeres, les da la misma seguridad que les diste cuando eran tan pequeñitos. V podstatě porodní bába u toho porodu nic nedělá, ona jenom pozoruje a kontroluje, zda všechno probíhá dobře, a velmi často také porodní bába objímá. Velmi často my objímáme prostřednictvím rebosa. Reboso to je šátek, který používáme, a ten šátek vlastně představuje řekněme naše srdce a představuje naše ruce. Takže my akorát je objímáme pomocí toho rebosa, abychom jim navodili pocit jistoty a bezpečí. Jakmile matku obejmeme tímto šátkem, tak matka se cítí v bezpečí. A je to vlastně vyvozeno, nebo souvisí to také s tím, že děti u nás v Mexiku na vesnicích se právě nosí v těch šátcích. Hmm. Jakmile dítě je, řekněme, zavinuté do toho šátku, tak má pocit bezpečí. Takže i ta sama matka, když byla dítě, byla nošena v tomto šátku, má v sobě ukrytý tento pocit bezpečí. Takže když já pak během toho porodu ji vlastně objímám nebo za, zavinuji do toho šátku, tak ona se cítí v bezpečí a spo, u, vzpomíná vlastně nebo vybaví se jí vzpomínky právě na to bezpečné dětství, kdy dítě bylo zavinuté do rebosa. Vy ho dokonce máte sebou, myslím, to reboso nemáte? A je reboso. Ano, to, mm, tohle je reboso, to, co mám ano. já i na sobě. Ten reboso je vlastně takový šátek, kterým objímáme. Mm. Entonces, que, ¿qué que abraza, que te da seguridad. Re dáva, Los niños que son cargados en un rebozo en el pecho de la madre, ese niño está escuchando todo el tiempo el corazón de, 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 de su mamá y está juntito a ella. Entonces. Mm -hmm. A šátek, který reboso, je velmi důležitý pro matku i pro dítě. Pokud dítě nosíme zavinuté v šátku, tak to znamená, že dítě, vlastně má, matka, dítě má matka na prsou, mm -hmm. to znamená, že dítě neustále slyší tlukot od srdce matky a tomu dává pocit bezpečí a navíc matka a dítě jsou opravdu velmi úzce spojení. A dokážu si představit, že to je domácí výroby, že třeba si to doma vyrobí sami nebo se to koupí od někoho známého, že to není made in China. Me imagino que el reposo es un producto casero que se hace a mano, que se hace en casa, que a lo mejor luego se puede comprar, pero lo hacen siempre, digamos, a casa, a mano, que no es ningún producto elaborado en China, digamos, que no es una no. producción en masas. Estos son productos de trabajo de los telares de cintura de las indígenas. Hmm, no ¿Es hmm. indígenas, a un hmm. trabajo completamente de mano es una Así es. Es muy lindo. Es un trabajo de los telares, de cintura, es un trabajo completamente manual. Y, y debe ser 100% algodón, porque los materiales sintéticos no te, no te mm. producen eh, la misma sen, sensación y ni te transmiten todas las emociones a un niño, ¿no? Entonces es importante, 100% al algodón. Yo, de es muy importante que Reboso, este vestuario, sea también de bávlana, es realmente 100% bávlana, es, por lo tanto, trabajo manual, como ya dije. Los materiales sintéticos no son adecuados para los niños, porque la sintética, el material sintético, no es capaz navodit v dítěti pocit bezpečí a Vždy. jistoty, a syntetika vůbec není schopná předat emoce, které nám předá nějaký ručně vyrobený výrobek. Určitě, obzvlášť když to tkali uh, babičky, matky a v tom je i ta láska, to sí. teplo. I además, por ejemplo, le rebozo está hecho a mano y se lo hacen por ejemplo las abuelas o las bisabuelas, que luego sí que se nota el calor y el amor con el que está hecho este producto. Así es.

A to všechno se pak projeví během toho porodu, protože to dítě už získalo od té matky určité signály a určité projevy lásky. Čili porad probíhá, jak jsem pochopila u vás tak, nebo by měl probíhat tak, jakože přírodně, že teda je, jsou tam všechny generace a, a manžel... A, a pokud to jde, tak žena porodí sama a vy jste součástí toho. Co se děje po porodu? Je ta žena s dítětem doma, nosí ho u sebe nebo hned jde pracovat na pole? Nebo jak, jak, to, jak, jak dlouho je žena s dítětem? Jak to, jak to probíhá po porodu? Můj bien, entonces se lo entiendo bien. Si el parto se hace de manera natural, eso significa que durante el parto están todas las generaciones, toda la familia, está el padre, el marido y estás tú como mamita que estás observando, ayudando. ¿Y qué pasa después del parto, digamos? Tras el parto directamente la mujer vuelve al campo a trabajar o está con el niño, lo está cargando en el rebozo. ¿Cuál es la situación después del parto? No, generalmente son 40 días de espera, 40 días de, de cuidado muy tierno por parte de la madre y de la abuela para esta mujer que, de, que dio a luz. Y se les da baños de hierbas muy calientes. Y finalmente se hace una pequeña ceremonia en donde, en donde se le agradece a la madre que dio a luz la vida. Ne, vlastně po tom porodu nastává až 30 dní takové velmi intenzivní a něžné péče. Hmm. S tou péčí pomáhá matka, babička. Je to období, kdy dítěti i matce se vlastně dávají takové koupele, teplé koupele, které jsou složené z bylinek, používají se nejrůznější léčivé bylinky. A na konci je takový rituál, takový ceremoniál. A v rámci tohoto ceremoniálu se vyjadřuje vděčnost ženě, která porodila. Je na tam bonita? Es, es una ceremonia de cierre de ciclo en donde se le agradece tanto a, a la madre y se le agradece mucho a su cuerpo porque tuvo toda la sabiduría de abrirse en el trabajo de parto y con el rebozo cerramos siete puntos de su cuerpo. Ten ceremoniál je opravdu velmi krásný. Jde o určité uzavření tohoto cyklu. Je to uzavření i rebosem, tím šátkem se to všechno dělá. A během tohoto uzavření my vlastně uzavíráme těch sedm bodů na těle matky. A během tohoto uzavření se především vyjadřuje vděčnost nejen matce, ale vyjadřuje se vděčnost také jejímu tělu. Vyjadřuje se vděčnost za to, že tělo bylo schopné se během toho porodu otevřít a že tělo vědělo, jak má fungovat během porodu. Dejar a las mamás como con pensamientos aún todavía como volando, con sentimientos aún todavía ver, sí. El rebozo cierra y va cerrando. Siete puntos que le van a ayudar mucho a esta mamá a sanar cualquier herida que haya surgido en el trabajo de parto y, y agradecerle a su cuerpo todo lo que ha hecho. Protože opravdu během porodu, nebo i potom porodu, ještě matka je trošku nejistá, její myšlenky lítají nejrůznějšími směry, zamýšlejí se nad nejrůznějšími věcmi. A právě prostřednictvím Rebosa my jsme schopni pak během toho ceremoniálu uzavřít, řekněme, těch sedm bodů na těle. A především díky tomuto ceremoniálu jsme schopni také vyléčit případně nějaké zranění nebo nějakou otevřenou ránu, ke které během porodu došlo. A vyjadřujeme opět, jak už jsem říkala, vděk tělu, že to všechno zvládlo. quién te agradece que has dado a luz la vida tu mamá tu abuela tu bisabuela tu esposo en, en esta ceremonia el que participa mucho es el esposo porque le agradece a su esposa que le dio a luz un hijo por Ten vděký vyjadřuje matka, babička, prababička, celá generace a především tím nejvděčnějším člověkem je manžel. Manžel vděčí ženě za to, že mu porodila dítě. V las grandes ciudades, como la ciudad de México, bueno, las mamás tienen el, el derecho de tres meses entre antes del parto y después del parto, pero solamente las que trabajan, ¿no? Entonces, Pueden estar o tres meses después del parto con, con sus hijos y regresar a sus labores cotidianas. Y las mujeres del campo, no, esas están con su familia y aunque trabajen y llevan a sus niños con el rebozo a sus trabajos y no es ningún problema. Aquí lo que es muy importante es que se haga la cerrada. Porque la cerrada es física, emocional, entonces es algo que le va a ayudar mucho a ella a, con el trato ahora, a su bebé, para la lactancia, para el cuidado, muchas noches sin dormir, para el mucho trabajo. Y la cerrada es, es, es algo importantísimo para ella. Tak ta Pokud žena žije ve velkém městě, jako je třeba Ciudad de Mexico, Mexico City tedy, tak matka má právo na tři měsíce, kdy může být s dítětem vlastně doma a starat se o něj. Jsou to nějak tři měsíce pár dní před porodem, pak tedy porod a po porodu jsou to tři měsíce, kdy žena pečuje o dítě, ale po těch třech měsících se opět musí vrátit do pracovního procesu. Na venkově je ta situace trošku jinačí. Na venkově je žena s dítětem obklopená svou rodinou, a i když žena musí pracovat, tak už se vrací do svých pracovních činností a povinností, ale vypadá to tak, že dítě má zavinuté v rebosu, v tom šátku, takže dítě bere sebou do své práce a není to žádný problém. Ale opravdu bych zde znovu zdůraznila, že to uzavření po porodu, ta seradura de reboso, to uzavření tím šátkem, tento rituál je velmi důležitý. Je, to, je velmi důležitý nejen z toho fyzického, fyziologického hlediska, ale také důležitý po emoční stránce. Jde opravdu o to, že díky tomuto rituálu žena a matka a vlastně dítě si najdou ty správné vztahy. Žena ví, jak dítě kojit, jak o dítě pečovat a pomůže to ženě se trochu sklidnit, protože přeci jen zažívá mnoho probdělých nocí, kdy nemůže spát a kdy o dítě pečuje. Ono v podstatě to dítě v tom šátku se cítí jako v děloze, že jo. Je tam v podobné poloze, je vlastně na těle ty, ty uh, ženy, ty matky, Čili v podstatě je to pro ně takové pokračování a takové, jakoby, takové navazování na to, co, co zažívalo celý těch devět měsíců. Na rozdíl od toho, že my je vozíme v kočárku, pokud možno co nejdražších a nejluxusnějších. Že vlastně to dítě, tam, že tam není žádný jakoby přetržení těch, těch vazeb s, s tou matkou. Že to je velmi zdravý. Uh, sí, yo creo que el rebozo es una herramienta muy útil porque en realidad si al el, si el niño, si lo tenemos, si lo cargamos en el rebozo, eso significa como si estuviera en el útero, porque tiene casi la misma posición, en realidad el niño está unido con el cuerpo de la madre, así que seguimos, con, es una continuación, digamos, de lo que ocurrió dentro del cuerpo de la madre durante los nueve meses de embarazo, porque aquí la situación de verdad es diferente, porque aquí al niño lo ponemos en un carro, lo llevamos en el carro, entonces observamos que sí que se, han termin se ha terminado la relación, la unión entre la madre y el niño. Y además hoy en día sí que queremos tener un carro de lujo, un carro muy, muy caro, así que es bastante complicado volver a esta unión de la madre y del niño. Bueno, ahora lo podemos hacer como terapias y es muy bueno takže opravdu je dobré třeba chodit na nějaké workshopy, naučit se používat šátek a používat šátek mm. reboso a může to být bráno jako takový způsob léčby, jak trošku vyléčit ty narušené vztahy mezi matkou a dítětem. Ještě otázka, kdo potom to dítě vychovává? Jsou to sourozenci, je to celá rodina nebo matka hlavně? Y una pregunta en cuanto a la educación, ¿quién educa al niño? quién lo forma? Son los hermanos, es la familia o la madre? Porque me imagino que luego la madre, por ejemplo, tiene a otro niño en dos o tres años. ¿Pues cómo se divide el hecho de educar a un pequeño? La madre es la que hace ese trabajo con la ayuda de la abuela. Že opravdu je to matka a většinou jí pomáhá babička, která pomáhá to dítě vychovávat. Do let vychovává matka dítě? Já tak to sáňo, zase také je del niño es la madre que, que educa al niño. Hasta hasta para toda la vida. Celý život by se v podstatě dalo říct. Ale tak má třeba za rok další dítě, za dva roky další dítě, že tam se rodí víc, tak ona nemůže vychovávat všechny na jednu, nebo vychovává všechny na jednu. Si s kým rokem, en México es común que la madre tenga más hijos, dos y tres, por ejemplo, en dos o en tres años, que naturalmente luego tiene que dividir la atención en más niños o cómo lo hace. Si no sí. tiene tanto tiempo, educa entonces a todos los niños que tienen. Así es. La educación es todo junto, es en el trabajo, con toda la familia junto y el esposo juega un papel importante también. Akin l'edukación, speciálně de los hombres? A opravdu, to, ta matka se musí starat o všechny, musí vzdělávat, vychovávat opravdu všechny. Někdy jí pomáhá i celá rodina. Mm -hmm. A pokud jde o vzdělávání, vychovávání, tak tady má také velmi důležitou roli otec. A otec především pak vychovává nebo se věnuje těm mužským potomkům. Mm -hmm. Las niñas se dané entrenadas por su madre. y los niños, které vana tomar gran parte de su madre, cuando crecen, a se nás Tomá, A opravdu o, o dívky se potom především stará matka, nebo dívky se učí od své matky, ale samozřejmě pak i v budoucnu doplňují tu část výchovy, řekněme, i ze strany otce, aby prostě ta výchova byla kompletní a dostali od obou rodičů. Tato, to to všechno zní jako sen o tom, jak by, jak by měla fungovat rodina. A věřím tomu, že ta naše nemocná civilizace, která si myslí, že jak je vyvinutá, jak je jak je na výši a na úrovni, tak je svým způsobem nesmírně nemocná, protože prostě nám chybí to základní, chybí nám láska a kořeny. Tak já doufám, že jednou naše děti nebo děti našich dětí budou moci žít zase ve zdravé civilizaci, ve zdravé rodině. Sí, es que yo sí que puedo, o lo que tú estás contando a mí me parece un sueño, de verdad, un sueño de una familia que funciona bastante bien, porque yo creo que hoy en día vivimos en una sociedad, en una civilización que está enferma, aunque la, so la, la cultura crea que está desarrollada, que es de buena calidad, yo creo que no lo es porque la sociedad lo que le falta sobre todo es el amor y nos faltan raíces. Así que yo espero que en un día los hijos de nuestros hijos podrán volver a vivir en una sociedad, en una cultura sana y en una cultura en la que la familia funciona bien. Pues yo creo que se puede. Puedo empezar yo misma y, y seguramente otros van a seguirme, porque otros siguen. Nosotros somos como una luz. No importa que todos los demás están en la oscuridad, esa luz se va a reflejar en ellos. Es muy simple. Já věřím, že to jedno opravdu možné bude, jak už jsem říkala, musíme začít sami od sebe. Pokud třeba my se změníme, pokusíme se něco změnit, tak ostatní se od nás budou učit a budou nás napodobovat. Jde o to, že my bychom my sami sebe můžeme přirovnat jako k jakému světlu, že my bychom byli tím světlem v určité tmě nebo v temnotě, a toto světlo se bude v těch ostatních odrážet a oni se pak postupně od nás budou inspirovat. Takže já si myslím, že to je takto jednoduché a určitě ta společnost změnit lze. Todas las mujeres somos luz. Porque my ah. ženy, my, my ženy, jsme y somos nosotros quienes iluminamos toda nuestra casa. A my dávame zář, dávame El día que falta esa luz, es muy triste, porque empieza mucho la oscuridad. Pero si nuestros hijos están reflejándonos, entonces todo funcionará. Opravdu v okamžiku, kdyby ta žena to světlo uhaslo, tak tam by opravdu nastala velmi smutná situace. Ale já věřím tomu, že pokud žena má děti a ty děti se učí od ní, tak oni vlastně budou tím světlem, tím neuhasínajícím světlem a pak to všechno bude bez problému fungovat. Až je. A tak to jednoduché to je. Moc vám děkujeme za to, že předáváte svou přirozenost, tradici a moudrost dál obzvlášť ve světě, který to nejvíc potřebuje. A mamita Chlína, muchas gracias por to lo que haces, por tu trabajo, por tu arte, i gracias por transmitir tu sabiduría, tu experiencia y tu tradición en esta sociedad, en esta civilización y cultura, que de verdad lo necesita mucho. Muchas gracias por invitarme. Děkuji mu za pozvání. Moc rádo se stalo a, a věřím, že, že z toho diváci a my všichni vezmeme co nejvíce. Yo espero que todos nosotros y los espectadores sí que van a aprender mucho uh, de lo que nos has contado tú ahora. Muchas gracias. Yo espero. Muchas Últimos. gracias.